já mám teďka před sebou šikovnou lhockou děvčicu, Janu Smištíkovou, která vlastně svým způsobem končí tady v oblíbené kavárně u kostela, je nájemce, provozuje tuto kavárnu a já jsem přišel, protože vlastně je to skoro takový jubilejní smutný den, řekněme, protože vlastně kavárna má před sebou poslední dny. Jano, jak to teda je vlastně s kavárnou? No tak kavárna, já jsem dala výpověď tady v kavárně, protože už dál jsem nechtěla provozovat tuto kavárnu. A proč jsi nechtěla provozovat? Z osobních důvodů, to si myslím, že není tak důležité, z osobních rodinných důvodů. Nebudu moc se pídit, ale prostě ty jsi hrozně aktivní člověk, ty to máš hodně. Ano, já mám ještě šicí dílnu, prostě malé dítě mám, 3 leté, takže mám té práce jako hodně. Aha, a od kdy jsi tady vlastně byla, řekni? Od roku 2009. Počkej, tak to je hrozně moc. 6 let. 6 roků jsi tady prostě byla. 6 let, no. 6 let to tady je, 2 roky předtím tady byl bar. Aha. Ano, a teď mě řekni, já se přiznám, že jsem sem nechodil, protože jsem bydlím trošku někde jinde a neměl jsem tolik času, ale vždycky jsem tady viděl, nebo poměrně často hodně lidí, to si získalo dost velkou oblibu, ne, tady? Ano, chodí sem právě všechny generace, jak staří, tak střední, tak mladí, prostě všichni sem chodí, mají to tady rádi, strašně to všechny mrzí, že obec rozhodla to tady úplně zavřít, jo, někteří jsou fakt z toho nešťastní. I důchodci, jo, nejsou to jenom jako všichni. Ano, ano. A mrzí nás to teda, že to tak dopadlo. Mysleli jsme, že to bude pokračovat dál. Vůbec mě nenapadlo ani to, že by to nepokračovalo. Ano, ano, ano. Jo, protože zájemci o to byli. Byli o to 3 vážní zájemci, kteří chtěli pokračovat dál v těch našich šlépejích, co my jsme tady vybudovali. No, ale obec, rada obce, teda 4 páni z rady obce rozhodli tak, že to úplně zavřou a bude tady úložný prostor pro obecní byty. Aha, dobře. A jenom řekni mě, ty poměrně bojuješ za to další pokračování a já bych se zeptal, proč ti na tom tak záleží? Možná zvláštní otázka, protože někdo by si řekl, tak končíš, ne, zavřeš tady dveře. Proč ty si tak si říkáš, byla bych ráda, aby to pokračovalo? No, protože já sama osobně to mám tady velice ráda. Líbí se mně tady to prostředí, je tu příjemné prostředí. Chodí sem lidi fakt, s kterým si člověk rozumí. Chodí sem lidi rádi, jo, i kvůli těm lidem prostě, kteří sem chodí ano, rádi, ano. Tak jako bych to nechtěla zavřít. Obrací se na mě lidi, proč to zavírám já, nevím ano. Proč, prostě si myslí, že bych to zavírala já, dneska zrovna se mě ptali lidi, proč já zavírám kavárnu a těžko jim pořád vysvětluju, že já to vlastně nezavírám, jo, že já za to nemůžu, že já jsem pokračovatele na to měla, ano. Jako ty tři vážné zájemce, ale prostě obec se takto rozhodla. Dobře, dobře, skočí ti do řeči, ano. A teď mě řekni, že ty názory asi jsou tady většinou, samozřejmě lidé, co sem chodí, tak jsou chodili sem rádi a nejsou rádi, že to pokračuje, nebude pokračovat, ale možná lidi ne, někteří z okolí, ptal jsem se i někoho a někteří říkají, přišlo nám, že někdy tady byl příliš velký hluk a někteří to naopak zase jako vítají, že to skončí. Vlastně co ty bys řekla tady třeba na tu výtku nebo připomínku některých, že tady mohlo být hlučno? Myslíš, že bývalo někdy? No nevím přesně jako konkrétně na koho myslíš, já nemám žádné nějaké jako vážné odezvy z toho, mě si teda nikdo nestěžoval, můžu říct, že mě si nestěžoval nikdo, několik let zpátky, kdo si stěžoval teda, tak nevím, jestli mám být konkrétní, to... No, když jsme v Lhotě, tak radši ne. Takže, někdo prostě si před před 5 lety si stěžoval, dobře. Ano, ale od té doby prostě nemám žádné zaznamenané známky, že by si někdo stěžoval a nevím právě ani, komu prospělo to, že se to zavírá. Jo, já vůbec nevím, komu to prospělo, protože neznám žádného člověka, který by řekl tak, udělali jsme dobře a je dobře, že to teda zavřeme. Dobře. Já osobně takového člověka neznám. A ten argument těch radní, který jsem taky zaslechl, že tady budou mít zázemí lidé, co tady bydlí, tak co bys na tohle řekla? Přijde ti to jako silný argument? No, já vím o 2 nájemcích tady nahoře, s kterýma jsem osobně já mluvila. A oni neví vůbec ani o tom, že by tady měli mít oni sami nějaké úložné prostory. Dobře, dobře. A já musím takhle ukázat ještě. Tady je fakt nádherné prostředí a je tady překrásný náš lhotský kostel.
Takže samozřejmě tam míří i moje otázka. Nemohlo to trochu souviset i s tím, že tady je kostel a že třeba někdo říkal, není to zvláštní mít kavárnu u kostela. S tímhle se setkala nebo ne? Nesetkala, jenom teda s jedním z těch radních jsem se s tím setkala, říkala, že to je u kostela, ale vždycky, jo, i když se podíváš někde, ta kostel a kavárna nebo hospoda prostě patří k sobě a bývá hodně často kavárna u kostela. Uh-huh. Jo? Takže myslím si, že z tohoto důvodu nevím, jeden radní mě to jenom říkal, ale hodně takových lidí, kteří chodí tady do kostela, chodí sem právě do kostela, navštěvují tuto kavárnu, jak mladí, tak staří. A nevím, že by jim to vadilo vůbec. Dobře, jako. dobře. A ještě se zeptám, že videa vždycky musí být krátké, protože pak lidi, když jsou dlouhé, tak už to nesledují. Jasně. Ještě se zeptám, ten samotný provoz, dá se z toho jakoby i trošku vyžít, nebo musí to člověk dělat ve volném čase? Určitě je to i na výdělek, právě že pro ty podnikatele nové, kteří o to měli veliký zájem, byli u mě na rozdíl od obecní rady, která je vůbec nevyslechla, já osobně jsem je vyslechla, přišli za mnou, byli nadšení, byli strašně nadšení, co tady budou dělat, nové nápady, měli lepší než já už ty nápady, takže jsem je vyslechla všechny, líbily se mě ty nápady. A je to dvě pracovní místa, aby se tady krásně uživili. Jo? A ty jsi to dobře rozjela, ne? Tak byste měli dobrou nabídku, že jo? Tady se dalo poměrně co dát si. Samozřejmě kafče dobré. Spoustu nápadů, je tu míchaných nápadů od Cuba Libre, ano, mojito, piña colada a různé takové nápoje, které v okolí tady ani vlastně nikde. Není taková široká nabídka, jak u nás. Ano. A ještě musíme říct, že je to kousek od Antonínka, takže svým způsobem bych řekl, že to je kavárna nejblíž k Antonínku. Ano, jo, tak z této strany ano. Ano, jo. Z naší strany. A jenom ještě mě řekni, ty radní přišli se třeba tě zeptat, jak vypadá ten provoz, jak vypadá okolí, nebo takhle, než rozhodli? Vůbec nikdo nepřišel, nikdo se nezajímal, nikoho to nezajímalo. Fakt nikdo nepřišel? Vůbec nikdo nepřišel, nikdo se nezeptal, jak to chodí, že by se třeba mohli všechny strany třeba, jestli to tady nikomu nevyhovuje, dohodnout, domluvit. Já si myslím, že vždycky se dá domluvit na všem. Nikdo nepřišel, ani jeden z nich vlastně vůbec se nezeptal na nic. Dobře, takže ty si myslíš, že ona vznikla i petice, ta petice je teda na obci, která je pro to zachování. Ty si myslíš, že už je to hotová věc, nebo myslíš, nebo ty mluvíš s těma hostama a tady s lidma, myslíš, že už to všichni považují jako za tečku, nebo vidí ještě šanci, že by třeba radní nad tím popřemýšleli? No, spousta lidí vidí ještě šanci teda v tom zastupitelstvu, ono to jde do zastupitelstva, rada se nedomluvila, takže to jde do zastupitelstva, má to o tom rozhodovat zastupitelstvo. Mm-hmm. Co tady byli dneska třeba, tak říkali, že zastupitelstvo rozhodne v prospěch kavárny, jako někteří už říkají, že radní se nedají prostě odměnit, když si něco zamanou a řeknou, že už je nikdo nebude prostě z toho jako zhazovat, že prostě to už je konečný výsledek. Oni o tom vlastně už rozhodli, to už je jako písemně, že už o tom rozhodli, že tady budou uložené prostory. Takže aby se to změnilo, tak právě ta petice pomohla. Takže teďka bude důležité to jednání zastupitelstva. Ano, ale to bude až v červnu. Aha, takže od 1. května je to zavřeno na 100%. Takže ano, já to musím vystěhovat a musím to tady vlastně zavřít a odevzdat klíče. Dobře. Jano, děkuju moc, přeju ti hodně štěstí. A jsme se tak uvidíme v červnu při otevřené kavárně. To bych byla ráda, no. Tak jo, děkuju. Si dali kafe. Díky. Jo, taky.